Tak jo, nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového let's playe a tohle je, myslím, epizoda 138 nebo nějak tak, to je jedno. Každopádně blíží se nám ta dlouho očekávaná zase dekadická epizoda, kdy budeme mít, cože to budeme vlastně mít, jo, save na stažení. Tak, jinak, co mám v plánu na dnešní den, tak bylo by tady trochu Applied Energy Sticks a používání něčeho, co jste mě ještě nikdy neviděli používat. A bude to používání Storage Busu. A se všichni dozvíte, na co to je a jak to funguje, jenom co se k tomu dostaneme. Jde mi o to, že chci připojit barely, tady tyhle dva a tady tohle 100, tak je chci připojit k nám do systému. Což bude docela zajímavý, protože nejbližší přípojka na Applied Energy Sticks je tady za tímhle. Což jste mimochodem mimo jiný říkali, ať nahradím bioreaktorem. Uvidíme, jestli to budu dávat. A nebo zůstane u kouzelného forestry, protože jsem to původně měl v plánu dělat všechno forestry. A všichni máme forestry rádi, tak to možná uděláme z forestry. Stejně tak jako tak. Ale teď, co jdeme dělat, je to, že to všechno musíme teďka po jednom připravit na to, co budeme potřebovat. Tak, kolik máme káblů? 32. Není to moc, ale mohlo by to aspoň na nějaký zlomek stačit. Doufám, aspoň. Budeme potřebovat tady, tady, tady. S tím, že to pak asi potáhnu tudyma. S tím, že světla dám asi tady. Nějak jenom tady takhle ledabyle. A tohle se prokopé dál do další té místnosti. Paráda. Ten kabel asi potáhneme tudyma. Jenom čistě pro design. Tak, ono to nebude ani špatný vůbec. Tak. Jo, nic by se nám tady spawnovat nemělo, světla tady bude dost. A tady už to vyvedeme jenom. Nevím kam, to se musím jít podívat. Musím nám zapojit jetpack. Tady, tady. Pravděpodobně asi to budu kopat pak tudy má. Takže jenom prokopeme tohle z toho. Nice. To akorát vlastně vyjde. Tady se to připojí na další. Jo, a přesně tady to kopat nebudu, protože tady je podlaha. Jo, a přesně to jsem tady taky pokládat nechtěl. Tak pojďte ke mně. Tak. A jdeme dolů. Ne, tak to jsem zabil. Tak to se fakt nepovedlo. To jsem neměl v plánu rozkopat. Takže další, kam táhneme, tak táhneme tudy má. Tady máme další. Víte co, tohle by se možná i dalo využít docela, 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 docela dobře. Hlavně to tady osvětlit, protože tady zrovna pak nebude moc volného místa. Zjišťuje, jsem to nechal zaplínout, to je jedno. Tak a kopeme dál. Uf, teď jsem se zazlekl, že jsem rozbil třeba boiler do prčic. Tak tohle se mi nedělejte, takové infarktové situace. No, není to extra, ale co? Tak sice nemám modrý kábel. A sakra, to nepůjde tady ten cover pitomej. Ale jo, půjde. A máš po srandě. Tak, voda jedna nevděčná. Dobrý. Hustý.
Dobrý, ještě že jsme měli jeden očividně. Tak, já stejně nevěřím, že nám to vyjde. Což se počtu matroše týče. A jo, jinak, pro vás to šíleně zajímá, tak už mám v plánu tenhle týden v ideálním, pokud všechno vyjde, tak ideálně v tomhle týdnu mám v plánu otevřít S-Craft pro veřejnost. Já doufám, že se na to všichni těšíte aspoň. Já doufám, že se nám to vyvede dodělat. Jediný, co musím vyřešit, jsou ještě teda ty soul shardy. Vy všichni víte, že předtím tady byla ta pec, kterou jsme tady měli za rohem. Tady. A že se dělali esence a to všechno nám z neznámého důvodu udělalo puf. A je fuč. A nevím proč, nevím kde se to ztratilo a podobně. Takže to je to, co musím zjistit, kam se to vytratilo. Tak, a jdeme dělat. Jednu cool věc. To je ME Storage Bus. A možná to upgradeujeme na fuzzy. A nebo necháme obyčejnou. Tak fuzzy. To je jenom vlna. Máme? Nemáme. Máme. Jeden. Dvej. To by bylo jenom jedno, ještě potřebuju tři vyrobit dokonce. Interface. 2 a 3, 4 a 5. Tak. Doufám, že máme všechno. Jo, dobrý, zatím to teda dělá. Tak co jdeme dělat, jdeme to připojit mezi tím. Tak, nevýhoda toho. Kdybych chtěl, aby se to i zpátky doplňovalo, udělal bych to jinak, než tady takhle. Kdybych chtěl, aby se to zpátky doplňovalo, dal bych z vrchu export busy, který by měli exportovat non-stop, třeba tady v tomhle případě Blazerody, a tady v tomhle případě tady tu divnou červenou věc, co už si nepamatuju přesně, co je. Ale zatím mě to nějak netankuje, takže to nechám tak, jak to je. Tyhle kouzelné věcičky připojíte ze spodu. A co by měli dělat teda, je to, že vám umožňují vidět storage připojeného zařízení. Což je v tomhle případě Blazerod. Když bych ho podle mě vytáhl, tak vidíte, že tady ubil. Tady ubilo číslo. Teďka v tomhle případě, když to vytáhnu, tak tady ubíde a bude tady 3. Vidíte? Funguje to. Bohužel zpátky to nejde, zpátky to musím dělat manuálně. Ale já to dělám jenom proto, abych to měl přístupný, když to vlastně vytáhnu a pak vrátím zpátky, tak část bude tady a část bude v našem systému vlastně jako kdyby integrovaná. Já myslím, že to tak hrozný není a pak asi uděláme barel třeba na kobl a podobně. Protože koblu třeba nechceme si tím jakože otravovat systém a podobně. Chci tam, aby tam bylo... Zajímavé, mělo jich být 5, ale udělali se jich jenom přesný počet, který jsem potřeboval. Káblíku. Aspoň tak mě udělá, chlapčičku. Tak makej, makej. Doufám, že to doděláš aspoň. Jo, dobrý, dělá, dělá. Doufám, že mi něco nedojde, to by nebylo pěkný. Tak. A zase, kosti importujeme, uhlí importujeme a hlavičky importujeme. To všechno půjde teda semhle dolů a pak tadyhle okolo, kde mě akorát na to nevyšla jedna jediná. Kýbl už je trocha hotová, 21 dokonce. A připojit, paráda. Když už máme tady takovou změť špíny, tak to hodíme tady. Zbytek klasicky zamarblíme a máme to vyřešený. To nevím, odkud bylo. A zjišťovat to nehodlám.
Nebo ne. Slyším mobáky, nemám rád mobáky, vyřešíme mobáky a jenom takhle. A mobáci vyšumí. Už by mohli být fuč. Tak, mobáci odstranění. A je ticho. Jsme se vždycky přáli. Tak. Teď. 20 by možná, pravděpodobně nejspíš, ideálně mohlo víc. Na toto dotáhnout až do konce. Tak, jelikož máme uhlí tolik, tak by se to vlastně i dalo. Vy víte, jak už jsme udělali jednou ten systém u koblu třeba, že level emitter hlídá, jestli je všechno v cajku a jestli náhodou nám někde nechybí kobl. Takže co bychom vlastně mohli udělat? Logicky je redstone teda blaze rody nám klesnou pod jeden stack. Co uděláme, je, že vyemitujeme nebo zrušíme redstoneový signál a zapneme nebo vypneme naši XP farmu. XP se nám budou pěkně sbírat a hlavní co, takže loot bude padat tam dolů a nádherně dodělávat se semka, tudíž se nám zásoby doplní. To samo by platilo vlastně pro tyhle tři, že bych mohl dát třeba, pokud klesne zásoba uhlí pod nějakou úroveň, hotovka, doplň to. Jo, já myslím, že tohle by bylo všechno tady téhle z té části videa. Zbytek mezi tím eliminujeme. Tady by mělo být všechno podle mě hotový. Já vyhážu odpad, dám na chvíličku pauzu a asi se pustíme do forestry. Tak jo, hned tu zpátky. Hustý. Za skoro 12 minut jsem udělal všechno, co jsem chtěl. Paráda. Co teď? Co pak? Yes, mám plány. Tak jo, jdeme na to. Budeme potřebovat na vyřešení našich plánů, budeme potřebovat styl a dva ender tanky. Na ender tanky se těším už šíleně dlouho. Takže jdeme na to, jdeme na to. Tady máme ender tank, cauldron, to je v pohodě, ender perla, všechno máme. A hlavně, že jsme teďka připojili náš systém, takže vlastně requestujeme všechno téměř okamžitě. Takže což je úplně luxusní. Ironu máme stejně hrozný množství. A díky bohu za verzi. Budeme dělat rovnou dva, co vy na to? Vlastně budeme potřebovat dva. A i a máme dva. Tak, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. A teď jak to vlastně bude všechno fungovat? Vedle hned bude styl. Tady bude díra. Ale ne len, jen tak ledajaká. Bude tam díra pro napájení. Redstone Energy konduit tady je. Cool věc. Potřebuji jenom jeden. Jenom jeden. Paráda. A ne stol, stol fakt nepotřebujeme. Ale budeme potřebovat styl a to budeme dělat rovnou tady. Já vím, že to teda nedělám asi zrovna jakože nejefektivnější cestou, ale mně se tady ta klasická cesta líbí. Ona je docela zajímavá. Jeden, až tak už si vyrobíme jeden navíc. A máme styl hotovej. Od základu nevím už, co styl potřebuje za věci. Takže to hned zjistíme. Jo, paráda. Nic. O to je to pro nás jednodušší. Protože teď už do toho stačí jenom dovíst potřebný tekutiny. Tak. My budeme potřebovat likvidakty, který do prčic už žádný nemám. To si děláte srandu, jak to, že nemám likvidakt. Likvidát. Máme ještě matroš. 4, no to by logicky by to mělo stačit přesně. Ne, ještě nám jedna zbyde. No, nic víc nepotřebuji než tohle sto. Tohle sto takhle.
A teď by bylo úplně ideálně, by fungoval ten lever tady. Což asi nebude. Ne, jo, to vlastně půjde. Tank šoupneme semka. A je to. Tímhle si nastavujete, co chcete, jestli to chcete. Aby to navtíkalo nebo vytíkalo. Klasicky vidíte oranžová, modrá, vstup, výstup, hotovka. Prostě úplně klasický, jednoduchý záležitosti. Na tady bude tohle co takhle. A tohle ne. Ale tohle to takhle a paráda. Vidíte? Tanky. A teď jde o to, že jeden bude všechno bílý, zelená a všechno bílý, oranžová. Takže jediný, co jdeme udělat, jo, sorry, už jsem řekl asi tak tisíckrát takže, ale to je detail, takže jdeme pokračovat dál. Budeme potřebovat... Nemám, mám dokonce, hele, máme kaktus green. Ten si vezmu dvakrát a orange náhodou nemáme? Nemáme. Jakže se dělá orange? Orange dye. Ne, nemáme. Rose red a žlutá. Tak to je špatný. To je tuplem špatný. Vydáme. A sakra, ještě k tomu noc do prčíc. To je jedno, jediné, co vlastně potřebuji, je oddělit tyhle systémy. Tady bude vlastně zelená, tak když tak budeme měnit prostřední barvičky. Zelená, teda. Pak, co? Tak, tohle se mi nelíbí. To by být nemělo. Takže to možná uděláme trošku jinak. To jsem fakt neměl v plánu. A to prostě rozmlátíme, no. A rozmlátíme to takhle. Ne! Proto jsem to zrovna dělal. Abych to nerozbil. Ale zajímavé je, že dropuje už vypálené bazalt. To jsou spokojené. A... Jo, počká, že já koplu silk tačem. Jo, paráda. Tak, jediné, co potřebuji, je tohle naplnit vodou, aby se nám tyhle dva nepropojily. Takže, co? A víme co. Lever. Ale ne tady. No hurá. Poprvé co mám lever na skladě. Parádní. Tada. Zhruba část splněná. Naplňujeme. Ty se otoč. To jsem nemusel dělat tímhle. A už to vidíte. Natíká, ono to natíká, tady to sama natíká. A už se nám to i zpracovává, což je fakt paráda. Hned vedle toho já mám v plánu umístit další tank. A to tady tenhle ten. Tady nastavíme výstup, jenom co se nám to podaří. Tak. A toto bude teda už další lever. A ten bude vyčerpávat už hotový palivo. Tak, mně jde o to, že chci mít zásobu pro jistotu obou dvou těch věcí, jak oranžový, tak zelený. Paráda, vidíte, funguje to. Tady se díky bohu zbavíme veškerých těch zatracených ousaplingů, který všichni tak nenávidíme, protože jich máme tak moc, až to pěkný není. Takže jsme úplně úžasně spokojení. Tady je to úplně to samo, protože tady se vlastně taky zbavujeme svým způsobem všeho. A hlavně to, že vyrábíme fuel. Tak, což je vlastně synonymem pro to, že bychom mohli asi možná už i začít dělat něco dalšího. Třeba i napájení boilerů. Mám také nápad, že bychom mohli boiler tím napájet nějakým z těchto fuelů. A každopádně uděláme iron tanky pro každou z těchto zajímavých tekutinek. Ať to máme oddělený. A venku je zase tma, takže se můžu vyspat. Funguje. Tak, jinak, to, na čem momentálně já hraju tady, tak to je starší verze. A myslím, že to je nekompatibilní se serverem aktuálním.
Jo, jinak momentálně verze serveru, kterou vám já už budu dávat, nebude stejná, nebude totožná s tím, který používám já na serveru, protože jsem udělal už tolik upgradeů a jde o to, že vlastně nechci, jenom abyste měli úplně stejnou duplicitní verzi toho, co mám já, protože přece jenom je to tajemství každého serveru, jaký věci používá a podobně. Tady jde i o to, že tam je větší část i naší práce a podobně. Tak. Tohle, co bychom teda měli. To je ta produkce, kterou jsem měl v plánu rozjet. Takže co bychom ještě mohli stihnout udělat dál? Takže se podíváme na mody. Co vlastně hledám? Tak jo, to jsem fakt nechtěl. Forestry for Minecraft. Tady je to. Co jsme ještě neudělali, Butler? Já nevím, ale někdo říkáte, že Clockwork Engine je docela dobrý, takže to fakt zkusíme. Protože doopravdy se přiznám, vůbec nevím, jak tahle ta kravina funguje. Takže budeme tak nadšení a zkusíme si to hnedka i vyrobit. Jdeme na to. Já to už mám s EU blbost. Time boot clock, tak to je hustý. Kloky. Vyrobený. Clockwork engine. Nevyroben. Chybí nám copper gear. Chybí nám stone gear. Chybí nám wood gear. A já myslím, že my budeme potřebovat jenom asi tenhle ten gear. Takže si ho vyrobíme. A z toho, jo, uděláme tenhle. Ten jediný náš systém ještě neumí. Clockwork engine. Vůbec nevím, jak to vypadá a jak to funguje. Prý stačí jenom klikat, on se zahřívá. No tak to je mazec. Tak hustý, jdeme to hnedka připojit, mě to zajímá vůbec, jak to funguje. Takže pokud to teda chápu, tak tady tyhle potvoře stačí, že do ní jenom mlátíte a ona se teda zahřeje na tu provozní teplotu a začne pracovat. Bože, tak to je krůgu. Samozřejmě vůbec nevím, kolik energie to dává. Ale jako jsou schopný a chápu, že do toho člověk musí jednou za čas vždycky praštit, aby se to zahřálo a podobně. A asi bych řekl, že se to nesmí přehnat, aby to nevyletělo do luftu. Tak jako tak, každopádně se mi to docela líbí, to je dobrá věc, to je fakt fajnový. Kdybychom to mohli udělat i s Kalim, tady tohle, Jo, když tak dejte mě pauza, se na něco podívám, kolik toho máme a hned jsou zpátky. Ještě máme 7 minut. Co bychom mohli udělat? Co mám ještě nějaký resty hotový? Hele, už to schládá. Takže abych na to přišel a začal do toho znova mlátit. Jo, a červená, to je pěkný výkon. Tak. Nebo spíš taková dodivná, barevno, ošklivo. Tak jo, hele. Už máme i fuelu docela dost vyrobenýho. Tady mám konečně nějakou věc, kterou se zbavujeme. Jo, a tady ten fertilizer, jak máme, tak bych se potřeboval dostat k nastavení. A nastavit tady nejenom stacks of items, ale single item a craft. To je dobrá věc, co jste mě naučili vy. Já jsem o tom vůbec netušil třeba. Že tam něco takového je. A co jsem vlastně udělal, je i to, že jsem přesně tuhle věc udělal i u farem. Dobrý, jenom grafický glitch. Tak. Kde jsem to udělal všechno možný? Takže single items a craft jsem udělal tady v téhle farmě. Aby v tom nebyl bordel. Vidíte, stack mode, ale to single items, lomítko craft, ne po stackách a podobně.
Což vlastně zajišťuje to, že nám tady nedojde nikdy ten modrý fertilizer. Ale za druhé, u naší druhé farmy, to je tady tahle ta zajímavější, která mě ojeduje, když se občas přiblížím ve špatnou chvíli. Tak tady, kde vlastně doplňujeme fertilizer ten hnědej, tak mám pocit, že jsme to naučili i dělat ten hnědej. Ale jde o to, že tenhle fertilizer já nechci kraftit, protože se vyrábí tady z té věcičky. A tudíž to znamená, že si nechci plýtvat zdrojema, když se nám to vyrábí automaticky a zadarmo. Tady to bude a udělá nám to prd a máme vyrostlý obilí. Tada. Prostě jednoduchý. Tady nám to vyrábí různý odpad a ten je okamžitě odvezený domů do čestky, kde je zařazený do systému. Tak. A přemýšlím, co bychom ještě mohli zkusit udělat, dodělat, dorobit, vyrobit. Když vlastně věci jako tohle už tady máme. Nevím, nevím, ale už pomalu, ale jistě mám v plánu single player asi nechat. Protože teďka je ten mulťák, kde budu točit, i když už to bude asi otevřený. A uvidíme, jak to rozjedeme. Paráda, tohle funguje. Úžasný. Co už jenom udělat? Protože nám už docházejí nápady. Hodiny ve dřevu. Aha, tak to nefunguje. Škoda. Co bychom ještě mohli stihnout? Hele, dragonek. Škoda, nemá to recept. Tohle z toho máme zpracování. Automatiku bychom to teda taky tak mohli udělat. Máme výrobu fuelu, biofuelu, všeho možného. Musí. Tady se teda vyrábí etanol. Tady máme biomass, se kterou bychom mohli něco taky dělat. Co pak se dá dělat s biomasí? Zjistíme. Fruit juice nechci. Biomass. Tak jo, co umíš, potvůrko? Semi-fluid generator. Pěkný. Liquid registry nechci. Rafinérka. Tady se mohli dělat. Já to dělám ve stylu. Biogas engine. Ale semi-fluid generator se mně líbí. Jak je to složitý? Generátor, hardened glass nebo reinforced. Refined iron plate. Tuhle věc nemám rád. Plate bending machine. Max energy 20 EU za ty, když si děláte srandu, jak to mám asi napájet. Divný. Kriste, pane, to je složitý. Ano, no, tak se na to asi pustíme. Ať zabijeme chviličku času, nebo počkejte, já se podívám, kolik to máme. A nebo tak víte co, už je to 29 minut. Takže možná platy a semi-fluid generator jsou v plánu na příští single player. A jinak, aby vás na to psychicky připravil, tak celý příští týden nejsem doma od soboty tohohle týdne do neděle příštího týdne vůbec, ale vůbec nemám přístup k internetu, pokud se dostanu, tak jednou, dvakrát, takže nečekejte, že bych odpovídal na komenty a podobně. Tak jo, ode mě to teda všechno pro tuhle epizodu a však to znáte, hrajte Minecraft, nebo spíš hrajte S-Craft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau a nezapomeňte hlasovat, v popisku videa máte odkaz. A pak se asi rozjede to hlasování o ten server, anebo to uděláme trošku jinak. Tak jo, čau.